Česa čvestku, to je naši alej.
Třesky se válejí, já dneska nespívám. Já dneska nespívám, mě se co? Proč spálí? A v té naší alejí. Pánové, já čekám, já jsem připraven. Já ráda zpívám. Pánové, my tady tančíme, zpíváme. A nad hlavou nám zatím vysí vodopád. Moje řeč, sváťo. Žebří a jdeme na to. Rada se jdu domů. Vincentku! Tak něco povím. Ještě jednou řekneš slovo žebří. A já na mou duši z toho vozíku vstanu a přerazím tě! A to prej se stalo v Lurde, že tam přijel chlápek na vozíku, napil se ty svatý vody a odešel po svý. Pánové! Pánové, buď mě vytáhněte výš, nebo mě spuste dolů. V téhle pozici jsem tu zbytečný. Byl to invalida z Hradce Králové. Odlažte mi lano, já jen domů. Tak odlaž mi to lano. Promiňte se, to je z vás tak zrám, ale mě tam. Aha. Power! Počítám, pane státí. A jo, počítám. Tak se mnou štěká, já počítejte. Jedna. Dvě. Promiňte. Andulko, když se vás tak neomaleně ptám, říkejte mi Andulko. Andulko, kde se jmeníte, vy se mi tu zejíte. Andulko, já rozpívám. Promiňte, že se vás tak neomaleně ptám, ale... Máte nějakého chlapce? Pane Háji, jsi takový zkušený. Jistí se to, že chlapce má, protože ho nemá. Nemá. Jistí se, protože chlapce nemá. 28, 20. Takové prameny, jako jsou v Lurde, jsou i u nás. Například na Mariasteinu. No. Žadná pokonují. Ale podle mě se píří proto, že na vzory svému mládí i svatce má. Já to tam pil, tu léčivou vodu. Svatou. Protože jsem byl chabrus na kolenách. A nebudete tomu věřit? První den nic, druhý den nic, a třetí den, to byste hleděl. Bolestí bolí. Ale ne, pomlil jsem se. Ale kdyby jenom jedno. Ráno se, polen se píš. Večer se. Pane Botička, nechte toho, podívej se z toho, ale nechte se z těch našich řečí. 38, 39, 40. Andulko, teď prosím vás nespívejte. Líbilo by se vám tady se mnou, život s vámi
by byla jedna krásná písnička. Já ráda zpívám. Bohu milou, celá mého, tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Ještě nejsem můj nejmilejší, ještě si má minčina. 40, 50. Pánové, tady už bych konečně odlašil toho hrnou. Já jedu! Já od vás zvůj. A jim to vám održí, co? Zase pohrdu. Promiňte. Trní pád, vodopád. Udělám tu značku a taky půjdu. Už moho milou pořáře vedou, tenkrát si má, palinko, tenkrát si má. Už netvoje, můj nejvější, už nejsi maminčina. Vy jste nám ten měl dál vydařil, co? No jo, ale proč jsme tady, to asi netuší. No to ne, ale vím, že jde s ním říkat děti. Jú, Kamila, to zkouš klikou tak umíš. A víš, jaké by tam to bylo? To jsem to Švestkové. No a jaké jiné, Alunko? Podívej se, co jí mám. Jú, Kamila, na kole přijel auto. To není auto, Andulko, to je drezína. To je drezína, Andulko, víš? Ona jezdí po koleji jak vlak. Zvedněte ty šajky, vekce! Arváno, to jsem předpokládal. 30. září 18.00 a švestka stále ještě není očesána. Mladý muži, kdybyste dovolil, já bych vylezl, očesal, naložil, odvezl a vykázal. A vy jste pane kdo? Nastoupil junior. Krištof Haram. Cože? Dovolíte, aby vám potřásl pravici? Já za vašeho pana otce. A já sám, vždycky sám.